Samozřejmě, že já ne. Já jsem starší, tak musím být lepší automaticky, ne? Já. On je dřevorubesek, musí mít to. On má krátké hokejky právě. Pravda, a měkký hrozně. Malinký, no. Já samozřejmě. Já myslím, že pisky. To mám lepší. Na tom se shodneme. To mám lepší. Ale jako já taky umím pěkně trefit Viko. Jednou. Lukáš? Vždycky si za mnou, když jezdíme kola nebo něco. Tak to není o kolech, ne? Tam funíš jak lokomotiva. Ty to musíš. A stejně si za mnou. Já mám lepší závěry totiž. No, já jako... Jako je to takový asi vyrovnaný. Každý umíme něco. On hejtuje častěji. On, on má pěkný... Já výjimečně. Pěkný bodyček. Já výjimečně. Asi já. Protože jsem starší a ti rozhodčí už mě znají, mají na mě prostě... Spadeno. Spadeno, přesně. To bych taky řekl. Takže to je jako jediný důvod. Já myslím, že to je tím ksichtem možná. Ty by se taky mohl oholit. Ale taky jako... U mě to je, bych vypadal starší, ale u tebe, ty u tebe už malinký, to nevylepší. Ty jsi malinký, tak to by prostě promí. U tebe fauly. Už to nevylepší. Kdyby tam nebyl takový velký rozdíl vidět oproti tomu soupeři. On máš s faulama. No. Akorát, že tě prostě chrání rozhodčí. Pořád je to tím ksichtem. Tak jak pecháčka. Pecháček je malý, je taky ho chrání ti rozhodčí. No, pak chrání jeho zbytečně. To je pravda. Takže za všechno může pecháček. Jo. Tak to ne. Ne, on. Já si taky myslím, že on. Já bych neměl asi trpělivost. On by se řezal. Trošku. Ale jako rozhodně malý děti, jako s malýma dětma to umí. On jich má doma hodně už. Tak... To je pravda, oba dva máme doma divočáky, že? Tak si myslím, že s dětma by to bylo mnohem lepší než s dospělýma. Nebo dospívajícíma. S dospívajícíma by to bylo daleko horší. No, to si myslím, že je tak jako to zahodím, asi... Když zahodím ty kartičky, to nemůžeš, že jako... Přesně taková špatná otázka, no. Blbá, to neodpovíme. Koho to baví? To nejde odpovědět. Asi já. Já tam furt hulákám. Hlavně blbě. Ať je nějaká sranda, ne? No, ale to je pravda, jsme se zasměli občas. Pískyní. Samozřejmě, že jo. Vytáhne, všichni mají z něj srandu, tak... Ty vždycky vytáhneš nějakou perličku a všichni se tím zaobývají celý měsíc. Já... A? Hloupější, co jsi říkal? Hloupější. On. Chytřejší, já? Dívej se, dobře to zvedáš. On? Ne, chytřejší jsem. No, já jsem chytřejší. Chytřejší no, dívej se, ty jsi tak blbej, že jsi zvedl opačnou cedulku. No to ne. Ne, my jsme jako pořádní. My máme mezi sebou. My máme mezi sebou hrozného bordeláře. Takže toho osměrujem, takže my jo. Jsme v klidu. Chcete říct kdo? Řekneš to ty? Slovák jeden, takže. Jo, obránce. Velký. Levák. 26. 26 má, no. Já. Co jsi udělal naposled? Já už jsem si postavil barák skoro. Ježíš, kdy jsi na to měl firmu? Ne. No, prostě mám jako zručnou. Takže jsem zručnější. Ne, nechci. Ani omylem. Jsem zručnější. Ani. Jo. Ne. Já jsem rozumnej teda. Ona se neptala se na to, jestli kde jako jo, ale jako dokážu kde prostě pak uznat chybu. Ale furt nebuším jako do té jezdy, jako že mám pravdu, tak jak ty. No, ty proběhneš totiž. Ty jsi jak pecháček totiž. Já nemůžu mít telefon v ruce, protože já mám mám dvě děti a prostě ti mi nedají jako vydechnout, no, takže telefon moje nemám žena, vůbec. Moje žena. jinak jako já mám rozbitý telefon, takže já bych se mu naštval, ještě bych já nemám ani telefon teda. Nemáš radši. Já bych to zvládnul líp určitě. Mě už rozdělený oheň. O mě bude učit něco. Jsem to viděl, jak jsem byl s tebou na dovolené.
tam ale mu sekl prostě prsty na, jo, na, to, jo. na rukách i na nohách, jak si sekal dřív. Je to těžké, ještě, no. ještě že máme to Slováka mezi sebou. To je pravda. Tak to si myslím, že já. Vážně? Mě? No, já to mám třeba tak 20 určitě. To já mám víc, kámo. To jsem měl tady jenom pod nosem. Tak jo, tak asi jo. Takže já. Zblázil, ne? Já vůbec. Já si dám třeba tak jednou za týden. Soudci myslel. Já nevím, to nemůžu. Bacha, jinder, staneš doma na to. Nejde, to nejde říct. To nejde říct. To nejde říct, každý má to. Každý má svoji, tu svoji manželku, ne? Všechno?